Toto je záznam o SCP-507. Některá jména či lokace mohou být cenzurované z důvodu jejich ochrany. Subjekt SCP-507. Kategorie bezpečný. Speciální zadržovací procedury. SCP-507 má povoleno se volně procházet po celém zařízení, samozřejmě s výjimkou míst, které by mohly zapříčinit únik subjektů či porušit bezpečnostní protokoly. Pokaždé, když SCP-507 opustí svoje ubytovací prostory, musí být doprovázeno agentem, především aby dohlédl na to, že nedojde k přemístění bez vědomí nadace. SCP-507 se nesmí agenti dotýkat, pokud od posledního přemístění uběhly více jak 2 týdny, kvůli možnosti přemístění se subjektem. Když se SCP-507 přemístí, nadace musí být okamžitě upozorněna a bude dohlédnuto na jeho navrácení, až k němu dojde. Taktéž mu bylo vyoperováno sledovací zařízení, které musí být kontrolováno minimálně jednou denně a ověřit, zdali se SCP-507 nevrátilo ze své cesty, ať už se objevilo uvnitř nebo blízko hranic nadace. SCP-507 se navrací do svého pokoje samo, avšak pokud k samostatnému navrácení nedojde, musí být vysláni 3 agenti, kteří poskytnou SCP-507 pomoc při návratu. Po úspěšném navrácení může být SCP-507 vyšetřováno po dobu 2 týdnů po každé cestě. Je taktéž důležité zmínit, že SCP-507 má přístup k počítači s internetovým připojením přes speciální síť, která povoluje přijímání a vysílání pouze povolených informací a má taktéž povolenou komunikaci či použití SCP subjektů, které jsou bezpečné či označené jako Euclid a neovlivňují nijak mentální či fyzické zdraví subjektu. Tato povolení vyplývají z velmi dobrého chování a spolupráce ze strany SCP-507 a taktéž z faktu, že kdyby subjekt chtěl utéct, díky svým schopnostem teleportace by tak již učinil před dlouhou dobou. Taktéž je dobré zmínit, že fyzická výkonnost SCP-507 byla označena jako slabší průměr a v nejhorším případě by žádný agent neměl problém splnit rozkaz k terminaci subjektu. Popis. SCP-507 je muž bílé pleti s blond vlasy a zelenýma očima, bez jiných zvláštních či speciálních poznávacích rysů, krom faktu, že má mírnou nadváhu a má slabý přízvuk neznámého původu. Ačkoliv díky svým schopnostem si SCP-507 již svoje jméno vysloužilo, často se zabavuje tím, že nutí ostatní lidi mu dávat přezdívky, místo toho, aby své pravé jméno vyzradil. SCP-507 nyní reaguje na jména Tommy, Steve, Bruto, Chlap, Houdini a Grabnok ničitel. SCP-507 bylo původně nalezeno v psychiatrické nemocnici, když bylo zaznamenáno několik úspěšných útěků, které později prozradily jeho speciální schopnosti. Veškeré záznamy o těchto incidentech byly zabaveny a SCP-507 bylo odvedeno do nadace pod záminkou přemístění do více zabezpečené nemocnice. Původní teorie tvrdila, že SCP-507 ovládá jistou schopnost teleportace, jelikož se zdálo, že z ničeho nic zmizí a poté se objevuje na jiném místě. Později bylo však zjištěno, že ačkoliv je subjekt schopen své schopnosti takto používat, jedná se pouze o vedlejší efekt jeho hlavní schopnosti. SCP-507 tvrdí, že po dobu jeho zmizení se přesouvá do náhodné alternativní reality, kde je krajina povětšinou stejná, avšak obyvatelé a klima paralelních světů se liší. SCP-507 trvá na tom, že nemá žádnou kontrolu nad dobou, kterou v těchto světech stráví, a ani nad tím, kdy se přesune. Toto bylo potvrzeno, jelikož se ukázalo, že se přesouvá i při nepříjemných časech, jako například uprostřed vět, ve spánku či při využívání toalety. Pokud se SCP-507 pohybuje v alternativní realitě, objevuje se po přesunu na místo korespondující s jeho pohybem. Záznam několika přesunů může být nalezen v dokumentu 507.00. Mentálním zdravím se SCP-507 nijak moc neliší od normální osoby. Přiznal se ale, že vždy měl velký zájem o nadpřirozeno a mytologii, což postupně vedlo i k povolení interakcí s jinými bezpečnými SCP subjekty.
SCP-507 si nejvíce užívá jeho setkání s jinými živými subjekty, což vedlo i k jeho návštěvě SCP-082. Tento požadavek byl později schválen a setkání proběhlo naštěstí bez větších komplikací. Následuje dokument 507.00. Ukázky několika cest SCP-507, včetně požadavků subjektu po jeho návratu. Subjekt se objevil v naprosté temnotě, což vedlo k úvaze, že se nacházel uvnitř uzavřené místnosti nebo v podzemí. Po neúspěšném hledání cesty ven uslyšel subjekt zvuk podobný lidskému dýchání. Subjekt se rozhodl schoulit se v rohu do klubíčka a prostě počkat, než aby riskoval slepý náraz do stvoření, které se tam nacházelo s ním. Požadavek: baterka, kterou stále nosí u sebe. Subjekt se objevil v jiné verzi nadace, která vypadala naprosto nepoužívaně. Další prohledávání vedlo k nalezení mnoha mrtvých těl rozházených po celé nadaci, všechny silně rozložené a pokryté podivnou plísní. Po zjištění, že těla stále rytmicky dýchají, se subjekt pokusil nadaci opustit. Tento pokus byl rychle přerušen, když subjekt zjistil, že venkovní svět je celý taktéž pokryt touto plísní. Požadavek: léky proti plísňové infekci a experta na houby, který by pomohl zjistit původ podivné plísně. Ačkoliv žádná přesná shoda nebyla nalezena, bylo zjištěno, že se velmi podobá houbám typu Cordyceps. Později byla nalezena jistá podobnost s plísní, která vzniká při experimentech s SCP-407. Subjekt se objevil zpět v nadaci a stále dokola opakoval větu: všude tolik pavouků. Subjekt odmítal spolupracovat. Požadavek: střelná zbraň jakéhokoliv typu. Požadavek byl schválen pod podmínkou, že bude vybaven pouze z pistolí s gumovými projektily. Subjekt se znovu objevil v naprosté tmě v místě s těžkým dýcháním. Poté, co rozsvítil svoji baterku, spatřil muže oblečeného v černém obleku, s brýlemi a s nepřirozeně velkým úsměvem. Tvrdil, že smějící se muž byl nakloněn k němu, když se světlo rozsvítilo. Skoro tak blízko, že se jejich obličeje téměř dotýkaly. Smějící se muž se ho poté zeptal, proč je zpátky tak brzo, předtím, než subjekt baterku znovu zhasl. Několikrát před sebe vystřelil a znovu se schoulil do klubíčka v rohu a vyčkal na přemístění zpět. Požadavek: žádný. Dodatek 507.00. Agent zmizel z půdy nadace ve stejnou dobu, co se SCP-507 přemístilo. Pátrání po celé oblasti bylo zahájeno a snažili jsme se je najít, avšak pouze SCP-507 se o týden později objevil. Když byl vyslýchán, řekl, že agent se držel jeho ramena, když se přemístil, což vedlo k přesunutí obou osob. SCP-507 poté ztratilo s agentem kontakt a nemohli jej nalézt předtím, než se přesunul zpět. Byl vyhlášen nový protokol, který vysloveně zakazuje jakýkoliv fyzický kontakt s SCP-507, pokud doba od jeho posledního přesunu přesáhla 2 týdny. Bylo prokázáno, že každý přesun byl vzdálen minimálně 2 týdny od předchozího a tento časový úsek je pro fyzický kontakt bezpečný. Pro zobrazení této složky je vyžadována úroveň 2 a vyšší. Zadejte prosím heslo. Následuje dokument 507.3b. Archiv přesunů SCP-507. Tento dokument zaznamenává veškeré zajímavé přesuny SCP-507, včetně stylu návratu, popisu paralelního světa a požadavků subjektu. Subjekt se objevil v pouštní oblasti a přibližně hodinu chodil kolem, dokud nenarazil na dalšího člověka. Tento člověk byl oblečený v koženém kabátu a byl popsán jako dosti neoholený. Tato osoba byla velmi překvapená, když subjekt nalezla a naléhala, aby se s ním přesunul do skrýše.
Subjekt nejprve osobu následoval, avšak poté ji záměrně ztratil, když si všiml, že kožený oblek nemá žádné švy ani spoje. Požadavek žádný. Subjekt se objevil v lesní oblasti s žádnými známkami jakékoliv industrializace. Žádné jiné anomálie nebyly nalezeny, dokud subjekt nezačal hladovět a nerozhodl se ochutnat místní flóru, přičemž se dozvěděl, že rostliny jsou schopné vydávat telepatické výkřiky. Subjekt odmítal první den jíst, avšak druhý den začal být natolik hladový, že začal jíst rostliny kolem, nehledě na jejich výkřiky. Testování nezjistilo žádné fyzické změny v subjektu, avšak neustále výzkumníky ujišťoval, že při pojídání se cítil strašně. Požadavek žádný, avšak subjekt poté na více jak 2,5 týdne odmítal jíst jinou potravu než želatinu a puding. Subjekt se dostal do dimenze, kde byla pohlaví obrácena. Žádné jiné rozdíly nebyly nalezeny, avšak subjekt si několikrát postěžoval na skutečnost, že jeho ženská verze vypadala téměř stejně jako jeho vlastní podoba. Požadavek žádný. Subjekt byl nalezen v hale jedním z agentů. Subjekt nereagoval, až dokud nebyl odveden do vyslýchací místnosti. Když byl požádán o popsání jeho posledního přesunu, prohlásil, že se nejspíše nepřesunul nikam. Subjekt měl po krátkou dobu problém s motorikou a sníženou úroveň aktivity. Požadavek, noční světlo a hodinky, které hlasitě tikají. Oba objekty byly schváleny. Subjekt byl nalezen ve svém pokoji cukající se na zemi, zatímco se snažil rozkousat rukávy svěrací kazajky, kterou měl na sobě. Subjekt se přesunul ve spánku a objevil se svázaný v nemocniční posteli. Sestra ho informovala o jeho lokaci a že se nachází v psychiatrické nemocnici, ze které byl v naší dimenzi odveden a že trpí těžkou formou demence. Subjektu byla poté vpíchnuta sedativa a strávil tak zbytek přesunu v polospánku či v bezvědomí. Požadavek, krom sundání vesty, žádný. Subjekt byl nalezen v jeho pokoji, schoulený na zemi a zakrývající si uši. Subjekt se znovu dostal do lesní oblasti zaplněné myslícími květinami. Rostliny si jeho minulou návštěvu pamatovaly a tak bez přestání křičely celé 4 dny, po které byl subjekt v dimenzi přítomen. Požadavek obětí. Schváleno. Subjekt se objevil v metropolitní oblasti. Subjekt nebyl schopen nalézt žádné další lidi, avšak všiml si velkého množství koček v každé části, kterou navštívil. Tyto kočky se nezdály být ničím odlišné od normálních koček našeho světa, a tak subjekt strávil velké množství času v jiné dimenzi mazlením se s nimi. Po jeho návratu bylo zjištěno, že stopové množství toxoplazmy Gondii se nacházelo na jeho oblečení a velké množství na jeho botách. Další testování ukázalo, že subjekt nebyl nakažen vzhledem ke krátkosti doby, kterou v dané dimenzi strávil. Veškeré oblečení a předměty, které u sebe subjekt při přesunu měl, byly spáleny a subjekt prošel dekontaminační procedurou. Požadavek pár gumových rukavic. Zamítnuto na základě faktu, že ochrana rukou nemá při ochraně proti nakažením minimální účinek. Subjekt byl nalezen při jeho pokusu o návrat, který byl přerušen silným nepohodlím při chůzi. Subjekt se znovu objevil v naprosté tmě s tichým dýcháním. Subjekt se rozhodl hledat východ a po dlouhém procházení tmy narazil na chodbu, na jejímž konci viděl slabé světlo. Subjekt se rozhodl běžet směrem ku světlu, avšak jak se světlo přibližovalo, jeho síla rostla a subjekt začal pociťovat pálivou bolest. Subjekt poté omdlel a probudil se až po přemístění zpět do nadace. Prohlídka po navrácení odhalila, že jeho kůže byla spálena až po stratum granulosum, na všech částech odhalených přímému světlu a až po stratum lucidum v částech zakrytých oblečením. Požadavek žádný, avšak subjekt se objevil se silně zatmavenými brýlemi na očích, kterých si nevšiml až do doby, než na ně bylo poukázáno zaměstnanci, a taktéž byly nejspíše důvodem, proč jeho oči nebyly nijak ovlivněny zářením.
Subjekt se objevil na úpatí hory, ve které byla jeskyně. Jeho okolí popsal jako nesnesitelně horké. Když subjekt vyšel ven, všiml si, že jeho okolí bylo kompletně spáleno. Zdálo se, že většina okolního horka pocházelo ze dvou sluncí, u kterých se subjekt nemohl rozhodnout, jestli byly obří nebo jenom velmi blízko k planetě. Později ale slunce zamrkaly a subjekt si uvědomil, že se jednalo o oči. Poté se otočili pryč a teplo zmizelo. Subjekt poté strávil zbytek své cesty co nejhlouběji v jeskyni. Požadavek žádný. Subjekt byl nalezený v jídelně a požíral věci kolem. Po odebrání věcí subjekt stále dokola opakoval, že chce víc, těsně předtím, než omdlel. Subjekt se probudil o 2 hodiny později a projevoval velký zájem o puding. Když se ho zaměstnanci zeptali, proč se takto choval, tvrdil, že pojídal tu největší horu pudinku, co kdy viděl. Halucinace zmizely po 24 hodinách. Požadavek puding. Schváleno. Subjekt byl nalezen v tunelu 6R3BK bez jeho původní výbavy. Subjekt měl na sobě jednoduchou uniformu podobnou těm, které nadace používá pro subjekty skupiny D. Subjekt se přemístil, když jedl v jídelně. Jeho destinace vypadala jako paralelní verze nadace, avšak vnitřní rozložení bylo velmi rozdílné. Subjekt byl okamžitě označen za vetřelce a zajat. Byly mu zabaveny všechny věci, včetně sledovacího zařízení, a subjekt byl opakovaně vyslýchán. Vědci z paralelní nadace odmítali přijat jeho vysvětlení o skákání mezi dimenzemi. Požadavek – náhradní výbava. Schváleno. Subjekt byl nalezen v kuchyni, mokrý, pokrytý blátem a trpící silným podchlazením. Subjekt se po skoku objevil v místě, které vypadalo jako obří pole uprostřed bouře. Subjekt se pokusil nalézt kříž, avšak neúspěšně a byl nucen zůstat v dešti po celou dobu přesunu. Po neznámé době si subjekt začal všímat množství podivných stvoření v dálce, avšak silný déšť mu bránil v detailnějším rozpoznání těchto stvoření. Subjekt je ale popsal jako vcelku humanoidní. Stvoření se k němu začaly přibližovat ze všech stran a před přemístěním popsal jejich společné dýchání kolem něj. Požadavek – teplé oblečení. Schváleno. Subjekt se objevil ve vzduchu a padal do podzemní oblasti plné vody. Ačkoliv subjekt potvrdil, že tento pád mu dal velkou dávku adrenalinu, plaval velmi dlouhou dobu, než se dostal na pevninu. Pohled nahoru odhalil obří díru v zemi, skrze kterou subjekt spadl. Před vrácením si subjekt uvědomil, že jeho umístění by mohlo po přemístění způsobit jeho objevení uvnitř země, a tak se zoufale snažil najít cestu zpět na povrch. Když subjekt uspěl, zjistil, že obří díry se nacházejí po celé ploše viditelné země. Požadavek – lekce potápění. Zamítnuto. Subjekt po přemístění zjistil, že vidí zaměstnance nadace, a zažádal o přemístění do pokoje. Ukázal jim taktéž znalosti SCP subjektů úrovně 3. Doba strávená v jiné dimenzi trvala téměř 3 měsíce a za tuto dobu učinil subjekt několik objevů, ve kterých se nadace lišila. Včetně několika SCP subjektů, které zatím naše nadace nezadržela. Díky těmto informacím jsou nyní všechna zmíněna SCP zadržena. Po dobu těchto 3 měsíců se taktéž subjekt dokázal stát zaměstnancem nadace a stoupal v zaměstnanecké úrovni rychleji než normální zaměstnanci. V době jeho přesunu zpět se nacházel mimo nadaci a pokoušel se zadržet SCP subjekt. Zajímavé je, že ve stejnou dobu taktéž naše nadace vyslala tým, aby zadržel stejný SCP subjekt. Další spojitosti mezi naší a paralelní nadací jsou zkoumány. Požadavek – stát se zaměstnancem nadace. Zamítnuto. Subjekt byl nalezen za pomocí jeho implantovaného sledovacího zařízení. Subjekt se nemohl hýbat kvůli jeho silné zvýšené tělesné váze. Bylo schváleno kontrolované užití SCP-394, aby byl udržen naživu.
Po záchraně prohlásil, že byl obklopen velkými příšerami, které jej rychle chytili a uzavřeli do průhledné cely. Poté byl přepraven na lesklý povrch, kde jej stvoření prohledávali. Po přibližně jednom dni byly do jeho těla zavedeny trubky, které do něj pumpovaly neznámou tekutinu. Subjekt taktéž prohlásil, že trubky byly odstraněny těsně před přesunem a stvoření se k němu přibližovaly, nejspíše z důvodu extrakce. Požadavek osobní trenér. Bylo schváleno použití cvičících nahrávek. Subjekt nyní projevuje silný odpor k pudinku. Subjekt byl nalezen, jak visí připevněný ke stromu za kotníky. Subjekt byl z velké části pokryt titanovým brněním. Subjekt popsal svět, do kterého dorazil, jako velmi lesklý a byl těsně po přesunu odveden policistou do neznámé továrny a umístěn na tovární linku hlavou dolů, kde velké pláty titánu byly tvarovány, aby seděly na jeho tělo. Když se zeptal, proč se to děje, bylo mu oznámeno, že každá věc a stvoření musí být pokryto kvůli extrémně nebezpečnému záření pocházejícího ze slunce. Požadavek, opalovací krém a kontrola zraku. Schváleno. Subjekt byl díky sledovacímu zařízení nalezen uvnitř uzavřené ocelové boudy za opuštěným domem. Subjekt se objevil v malé místnosti, ve které se nacházelo několik suchých mrtvých těl. Mimo tato těla byla místnost téměř prázdná a jediné věci, které si subjekt všiml, bylo malé okno a světlo na stropě, které občas zablikalo. Když se subjekt dostal k oknu, aby se podíval ven, zjistil, že místnost se nachází ve vzduchu připevněná obřím řetězem. Subjekt si všiml, že další podobné místnosti se pohybovaly kolem něj za pomocí komplexních spletenců kolejnic. Subjekt jinak nerozeznával nic jiného, krom naprosté temnoty. Subjekt se rozhodl jednoduše počkat, avšak zjistil, že mrtvá těla nejsou statická a při krátkých momentech tmy, kdy světlo zablikávalo, měnili svoji pozici a chovali se jako živé bytosti. Když se subjekt koukal ven z okna, ostatní těla se přemístila za něj, jako by se chtěli taktéž podívat ven, a když se posadil, těla taktéž usedla do kruhu. Když se subjekt pokusil dosáhnout na světlo, těla se přemístila, jako by se mu snažili pomoct na světlo dosáhnout. Požadavek? Žádný. Avšak místnost, ze které subjekt vyšel, byla uzavřena a je pod stálým sledováním. Pokud se neukáže žádná anomalita, bude anonymně nahlášena policii, aby se o místo činu postarali. Subjekt se objevil v silně zalidněném místě podobném kasínu. Subjekt si všiml, že jediný typ automatu byly hry podobné slotům, avšak nevyžadovaly žádnou měnu, aby subjekt měl šanci vyhrát. Po usednutí k automatu a jeho vyzkoušení subjekt zjistil, že automat vydal malý papírek s textem pokaždé, když zatáhl zapáku, a automat vybral náhodné symboly. Nezjistil ale, jestli je mezi symboly a textem na papírku nějaká spojitost. Požadavek žádný. Subjekt se objevil v bílé chodbě s ocelovými dveřmi po obou stranách. Každé dveře měly u sebe klávesnici s malým komunikačním systémem a složku, obsahující záznamy napsané nerozluštitelným jazykem. Když se subjekt přiblížil ke dveřím, aby si složku přečetl, komunikační systém se rozezněl a subjekt byl informován, že mluví s vězněm na druhé straně a že byl neprávem uvězněn. Vězeň poté začal subjekt prosit, aby dveře otevřel a propustil ho. Subjekt z legrace odpověděl, že vězně propustí, pokud mu slíbí, že ho nepobodá, až bude venku. Po přibližně 7-sekundové pauze se vězeň zeptal, co to znamená někoho pobodat. Po chvíli přemýšlení subjekt odpověděl, že pobodat znamená vytvořit nový otvor v těle ostrým objektem. Po další pauze vězeň potvrdil, že subjekt pobodat nemůže, jelikož všechny jeho části jsou velmi tupé. Subjekt samozřejmě dveře neotevřel. Požadavek žádný. Subjekt byl nalezen díky sledovacímu zařízení v policejní cele, kde byl držen za veřejné obnažování. Odvedení subjektu proběhlo bez problémů. Subjekt po přesunu dorazil do oblasti zasažené silnou sněhovou bouří.
Subjekt se pokusil najít úkryt, avšak neúspěšně a téměř podlehl vystavení chladu, než byl odtažen do jeskyně neznámým mužem zakrytým v kožichu. Muž subjektu pomohl z mokrého oblečení a dovedl subjekt k podzemním horkým pramenům. Když si byl muž jistý, že subjekt je v pořádku, svlékl jeho kožich a taktéž vlezl do pramenů. Subjekt poté zjistil, že neznámý muž byl druhá verze SCP-507. Ačkoliv si nevšiml žádných fyzických rozdílů, zjistil, že jeho druhá verze byla pokryta kmenovými jizvami po celém těle. Subjekt a jeho dvojník zůstali ve vodě, dokud se znovu nepřesunul. Žádost. Subjekt nakreslil repliku jizev na těle dvojníka a požádal vědce, aby zjistili jakoukoliv podobnost se záznamy. Subjekt byl nalezen uprostřed kukuřičného pole s neidentifikovatelnou hnědou tekutinou na jeho tváři. Lidské srdce s nápisem "Potřebuji tě" bylo nalezeno v ruce subjektu. Subjekt tvrdil, že tento objekt nebyl v jeho držení při přesunu a neví, jak se k němu dostalo. Vědci se v tuto chvíli snaží tekutinu identifikovat. Subjekt se objevil v naprosté temnotě a poblíž slyšel pláč. Po rozsvícení baterky subjekt objevil smějícího se muže z předchozích přesunů, jak se k němu nakláněl. Spoza jeho brýlí vytékala zmíněná hnědá tekutina. Smějící se muž se k subjektu přiblížil a řekl, proč si to udělal. Poté si setřel hnědou tekutinu z tváře a otřel ji subjektu o jeho tvář. Subjekt poté muže odstrčil a pokusil se vystřelit, avšak neúspěšně. Subjekt poté asi 10 minut utíkal, než se znovu schoval v rohu místnosti. Požadavek: spolehlivější zbraň. Zamítnuto, jelikož důvod selhání je neznámý. Subjekt byl nalezen 7 km severovýchodně od nadace. Subjekt se přesunul z jeho pokoje při čtení a objevil se uprostřed lesa, obsahujícího telepatické stromy, které ale zůstaly sticha po celou dobu jeho pobytu. Subjekt nehledě na minulé zkušenosti zkoušel najít jinou živou bytost. Subjekt se dostal na nejvyšší místo, které mohl, aby viděl nad koruny stromů. Zjistil tak, že celá oblast byla zakrytá průhlednou modrou kupolí. Subjekt se pokusil podívat ven, avšak porost znemožnil jeho pokusy vidět mimo kupoli. Požadavek: žádný. Subjekt byl nalezen stuhlý a silně krvácející v jeho pokoji. Vážná hluboká zranění byla nalezena pod jeho podpažím a levé části hrudníku. Škrábance se táhly až k spodní části hrudi. Subjekt nejdříve obdržel od zaměstnanců první pomoc a byl poté přesunut do ošetřovny. Subjekt se probudil ve sněžné oblasti a neměl sebou svůj batoh, protože se přesunul ve spánku. Věci, které se s ním přesunuly, byly pouze jeho postel, deka a pyžamo. Subjekt tvrdil, že po zhlédnutí několika seriálů o přežití v chladných oblastech se pokusil napodobit získané typy a vybudovat si ze sněhu úkryt, avšak jeho snaha byla přerušena velkým bílým medvědem. Požadavek: pořádná zbraň. Schváleno. Subjektu byl udělen nůž, pouzdro a pásek, který má mít vždy u sebe. Subjekt byl nalezen v kuchyni bez levé ruky a silně nadávající. Subjekt byl přesunut do ošetřovny. Subjekt se probudil v dimenzi na první pohled velmi podobné naší. Byl poté zajat zaměstnanci alternativní nadace a byl dotazován ohledně jeho špičatých zubů. Když subjekt řekl, že neví, o čem mluví, poukázali na jeho špičáky. Dotazovatel taktéž obdivoval jeho kulatost těla, což bylo v dimenzi nějakým způsobem fascinující. Nehledě na rozdíly byli subjektem alternativní zaměstnanci popsáni jako velmi milí. Poté mu přinesli velké množství jídla, ve kterém chyběla jakákoliv zelená barva. Když jsme se subjektu zeptali, co tím myslel, vysvětlil, že se jednalo čistě o maso. Poté, co snědl veškeré jídlo, ho dva zaměstnanci odvedli do malé místnosti obsahující přívěsek a požádali ho, aby si sundal oblečení. Poté mu řekli, aby otevřel přívěsek, ve kterém byl zelený kámen, kterému byl vystaven po dobu 8 minut. Subjekt si všiml, že jeho jizvy zmizely a celkově se cítil zdravější. Další den ho stvoření požádali o vzorek jeho kůže, aby mohli studovat biologické rozdíly, na což subjekt reagoval tím, že jim vzorek poskytne pouze, pokud mu dají další skvělé jídlo.
Stvoření se tímto oznámením zdáli potěšeni. Malá část kůže z pravého stehna byla odebrána a subjekt tuto proceduru popsal jako bolestivou, avšak že se mu kvůli jídlu vyplatila. Po dokončení byl subjekt odměněn velkým množstvím dalšího nespecifikovaného masa a poté mohl volně prozkoumávat nadaci. Po dobu více jak 1,5 měsíce byl subjekt masen krmen a přibral 14 kg váhy. 16.4.2015 byl subjekt odveden do ekvivalentu naší kuchyni a jeho ruka byla položena na prkénko a odříznuta. Požadavek: nová ruka. Schváleno. Subjekt se objevil ve velké průhledné kopuli plné rostlin bez známky lidí. Subjekt oznámil, že chůze byla pomalá a těžká. Po dalším průzkumu si subjekt všiml, že venku ve vesmírné temnotě uviděl zemi. Po neurčené době vysoký humanoid vešel do kopule a tázal se subjektu na jeho malou výšku. Když se subjekt zeptal, kde je, bylo mu řečeno, že se nachází v základně 12. Subjekt se poté dotázal, proč je Země tak daleko, avšak humanoid mu odvětil, že neví, o čem mluví a jedná se o měsíc. Humanoid poté odešel. Subjekt se pokusil základnu dále prozkoumávat, avšak než se dostal daleko, došlo k přesunu zpět. Požadavek: kamera. Zamítnuto. Subjekt byl odveden do pokoje poté, co byl nalezen na střeše nadace, poté, co spadl z výšky přibližně 5 metrů. Subjekt se přesunul, když se pokoušel spát a objevil se pod hladinou velké vody, která nebyla slaná, tudíž se nejednalo o moře. Subjekt vyplaval na povrch a po přibližně 35 metrech se dostal na hladinu. Subjekt zaznamenal několik obřích černých stínů pod hladinou a ostrá světla v dálce, avšak nepřiblížil se k nim. Subjekt taktéž oznámil, že dýchání v dané dimenzi bylo silně obtížné. Po prozkoumání jeho plic bylo zjištěno, že nadýchal velké množství metanu. Požadavek: přenosná láhev dýchacího plynu. Schváleno. Subjekt byl nalezen v jeho pokoji hlasitě brečící. Subjekt stále dokola křičel, proč musel odejít, když se zaměstnanci snažili s ním komunikovat. Subjekt poté několik dní trpěl silnými depresemi. Agenti popsali nádhernou vůni, která ze subjektu vyzařovala. Subjekt se objevil v zemi, kterou popsal jako neuvěřitelně nádhernou a popsal ji taktéž jako ty nejkrásnější věci na světě dané dohromady. Když měl hlad nebo žízeň, rostliny kolem natahovaly svoje stonky a do úst mu vkládaly tekutinu, kterou popsal jako tu nejlepší věc, kterou kdy ochutnal. Po přibližně jednom dni se u něj objevila humanoidní dívka, která subjekt na zemi objevila. Subjekt tvrdil, že spolu několik hodin mluvili, ačkoliv nevyužívali stejného jazyka, a není si tedy jistý, jak to bylo možné. Subjekt poté prohlásil, že chápal všechny její odpovědi na jeho otázky, ačkoliv jim přímo nerozuměl. Subjekt ji popsal jako tu nejúžasnější osobu, kterou kdy poznal. S očividným zalikáním poté popsal, že těsně před přesunem se jí pokusil políbit. Subjektu bylo poté zabráněno v pokusu o sebevraždu. Test a psychiatrické léčení poté prokázalo, že subjekt byl jak mentálně, tak fyzicky více vyspělý a jeho IQ se zvedlo o přibližně 8 bodů. Požadavek: množství různých pokrmů a nápojů, které popsal jako nedostatečné. Subjekt poté zažádal o možnost zůstat v alternativní dimenzi, avšak byl upozorněn, že to je nemožné. Subjekt se vrátil silně podvyživený a otrávený v té chvíli neznámým jedem, který byl poté analyzován. Bylo zjištěno, že jed obsahoval velké množství křemíku. Malé stvoření na bázi křemíku bylo taktéž objeveno zakousnuté do prstu subjektu. Toto stvoření poté zemřelo, nejspíše na nedostatek potravy. Subjekt se přesunul do dimenze obsahující převážně pouze krystaly různých velikostí a barev. Slunce také popsal jako menší a modřejší, než je to naše. Země byla pokrytá pískem, taktéž různých barev a odstínů. Subjekt si všiml stvoření vytvořených z krystalů různých velikostí, rychle se pohybujících po zemi. Při snaze najít vodu uspěl a všiml si taktéž, že velké množství malých stvoření se u vody zdržovalo. Těsně před návratem na subjekt jedno ze stvoření zaútočilo.
Subjekt prohlásil, že chování a chůze stvoření se podobaly korýšům. Požadavek: jídlo a voda, které nechutnají jako písek. Schváleno. Subjekt se objevil v jeho pokoji silně podrážděný. D3762 a pouta, kterými byli spojeni, chyběly. Subjekt byl před přesunem připoután k D3762, odsouzenému sériovému vrahu. Subjektu bylo přikázáno D3762 terminovat v případě smrtelného nebezpečí. SCP-507 se přesunul do dimenze, kde druhá doba ledová právě probíhala. Okamžitě po přesunu byly oba subjekty zadrženi agenty postapokalyptické nadace. Druhý subjekt byl rychle rozpoznán jako úroveň D a byl terminován agentem. 507 byl umístěn do cely ve spodní části nadace a byl zaměstnanci považován za vědce, který se pokoušel pomoci D3762 utéct. Uprostřed výslechu se subjekt přesunul zpět. Požadavek: náhradní vybavení. Schváleno. Subjekt byl nalezen v zakázané oblasti a rychle odveden pryč. Subjekt se přesunul do dimenze celé pokryté vodou. Poté, co si oblékl své potápicí zařízení, se rozhodl prozkoumat podvodní část. Subjekt se ponořil a plaval přibližně 3 minuty, než doplaval na dno vody, kde našel opuštěné staré budovy pokryté řasami. Několik kostlivců bylo taktéž nalezeno. Subjekt prozkoumával město po dobu přibližně 3 minut, než si všiml 3 černých stvoření, které vypadaly jako ryby a pohybovaly se k němu rychlostí přibližně 10 metrů za sekundu. Subjekt si připravil svoji pistoli a nůž předtím, než se přesunul zpět. Požadavek: vodě odolné brýle. Schváleno. Subjekt se vrátil do nadace oblečen do propracovaného oblečení vytvořeného z hedvábí, vlny a kůží z neznámých savců. Subjekt se objevil v postranní uličce futuristického města, obývaného velkým množstvím různých neidentifikovatelných humanoidních bytostí. Když subjekt tyto bytosti objevil, vypadaly vyděšeně a začaly hlasitě křičet. Po chvíli se objevil ekvivalent policisty a subjekt byl odveden k vyslýchání, kde s ním byli schopni komunikovat. Když se jej zeptali, jak se do města dostal, tvrdil, že trpěl ztrátou paměti a nepamatoval si několik posledních let. Subjekt se poté bytostí zeptal na jejich původ a bylo mu oznámeno, že Země zažila konec světa úrovně CK. Na Zemi zůstalo pouze malé množství lidí a byla postupně zabrána velkým množstvím mimozemských bytostí. Zbytek lidí se stáhl do opuštěných oblastí daleko od měst a subjektu bylo nabídnuto, že jej tam odvedou. Subjekt odmítl a trval na tom, že chce zůstat. Zdálo se, že to na mimozemská stvoření udělalo velký dojem, protože se jednalo o jednoho z mála lidí, kteří chtěli s ostatními rasami zůstávat. Taktéž díky jeho falešným vzpomínkám na předchozí život na Zemi se z něj stala celebrita po dobu 2 týdnů, které v dimenzi strávil. Požadavek: foťák, aby mohl lépe zaznamenávat lokace přesunů. Schváleno. Subjekt byl nalezen ve sklepě neznámého domu. Subjekt se objevil v jakési vzducholodi, která přelétala nad množstvím vysokých hor. Na lodi se s ním nacházeli humanoidi popsáni jako trpaslíci a elfové, podobní těm z fantasy příběhů. Tyto bytosti byly podle jeho slov bojovníci vyhledávající anomálie jejich světa a popsali draka, který prý spadl z nebes. Subjekt požádal o jeho připojení ke skupině, jelikož se chtěl zúčastnit fantasy boje. Poté, co vzducholoď přistála, byl subjekt požádán, aby počkal na lodi, protože mise by pro něj mohla být nebezpečná. Subjekt byl ale poté nedočkavý a rozhodl se proto prozkoumat blízkou jeskyni, do které humanoidi vstoupili a dokázal vyfotit obřího plaza s lesklými šupinami, těsně předtím, než se přesunul. Fotka byla zaměstnanci nadace popsána jako, cituji, hustá jako prase. Subjekt několikrát potvrdil, že se těsně před jeho přesunem objevilo obří dítě se špičatým kloboukem a chytilo ho za nohu. Požadavek: kniha o hře Dungeons and Dragons. Schváleno.
Subjekt se objevil v roztomile vypadající ložnici malého domu a byl přivítán několika lidmi různých věků a ras. Po přivítání ho provedli domem, který měl podle subjektu velké množství oken. Po pohledu ven si subjekt uvědomil, že se nacházejí za sklem a jsou sledováni několika kamerami. Obyvatelé mu vysvětlili, že jsou součástí výstavy zoo. Subjekt potvrdil, že nebyl ve stresu, jelikož si uvědomoval, že se brzy přesune zpět, a tak jenom čekal a odpočíval, než k přesunu došlo. Požadavek žádný. Subjekt byl nalezen uvnitř kanceláře doktora Kinga. Subjekt se objevil na místě, které popsal jako nekonečnou alej jabloní. Byla obývána bytostmi, které všechny vypadaly jako doktor King. Entity SCP-507 rozpoznávali a předali mu zprávu pro doktora Kinga, která zněla: pojď domů, ztracené dítě. Ukázali jsme ti cestu již mnohokrát, avšak stále nepřicházíš. Nepamatuješ si snad svaté sady, kde jsi se zrodil? Vítr prohánějící se korunami stromů, chuť jejího svatého ovoce? Prosím, vrať se domů. Chybíš nám. Požadavek: předat zprávu doktoru Kingovi. Zamítnuto pro bezpečnost SCP-507. Subjekt se objevil ve více vybavené verzi jeho pokoje. Poté, co vyšel ven, zjistil, že tato realita byla přesně opačná od té naší, co se zaměstnanců a subjektů týče, a veškeré kanceláře byly nahrazeny zadržovacími oblastmi. Pozdější průzkum ukázal, že celá nadace byla vedená klidnějšími verzemi humanoidních SCP subjektů a zaměstnanci byli drženi kvůli jejich schopnosti provádět nebezpečné experimenty. Není známo, jak scénář úrovně K nevznikl, když byla nadace plná vypuštěných nebezpečných SCP subjektů a memetických nebezpečí. Úrovně D a stráže zůstaly nezměněny. Požadavek: zvýšené mentální testy pro všechny zaměstnance. Subjekt byl nalezen v jeho pokoji trpící silnou depresí, poté byl vystaven účinkům SCP-999 a jeho mentální zdraví bylo navráceno. Subjekt se objevil oblečený do potápěčské výbavy. Jeho vybavení bylo zabaveno při kontrole a subjekt dále následoval zástup lidí do velké lodi. Když vyjeli, subjekt si všiml, že voda byla krvavě rudá. Jeden z potápěčů protestoval proti výsadku, načež byl terminován a vhozen do vody. Subjekt se rozhodl mlčet poté, co viděl, jak se zachází s odporujícími lidmi. Subjekt poté následoval ostatní potápěče pod vodu a brzy narazili na entitu téměř identickou s SCP-3000. Subjekt byl zasažen memetickými účinky SCP-3000 a v tuto chvíli se vrátil zpět do naší reality. Požadavek: terminace. Zamítnuto. Subjekt byl nalezen v jeho pokoji s vybavením a jeho oblečením pokrytým krví a jeho levý ukazováček byl pryč. Subjekt se objevil v alternativní verzi nadace, kde alarm byl aktivován, jakmile se subjekt podíval nad sebe a uvědomil si, že se nachází pod břichem SCP-682 a právě probíhalo porušení ochranných zařízení nadace. Subjekt zůstal naprosto nehybný, dokud se SCP-682 o něj neotřelo ocasem. SCP-682 okamžitě zaútočilo a ukouslo subjektu jeho prst a způsobilo několik hlubokých tržních ran po celém těle. Poté tým MTF zasáhl. To dalo subjektu možnost utéct a doběhl do nejbližší ošetřovny, kde se pokusil zastavit krvácení. Po přibližně 27 hodinách bylo SCP-682 zabezpečeno. Požadavek: nový prst. Schváleno. Subjekt byl nalezen pomocí sledovacího zařízení v obchodním domě, silně popálený. Subjekt se objevil v hořící budově a okamžitě se snažil utéct, avšak zjistil, že všechny východy jsou zablokovány nebo již pohlceny plameny. Subjekt zjistil, že jediná cesta ven je skrze okno a byl připraven skočit. Subjekt si všiml, že pod oknem stojí velké množství humanoidů oblečených do dlouhých rob a měli na sobě zdobené masky. Jedna z bytostí poté zvedla značku s nápisem: on tě odsoudil za tvé hříchy a nyní budeš potrestán.
Jelikož neměl jinou možnost, subjekt vyskočil a přesunul se zpět do naší dimenze před dopadem. Požadavek, krém na popáleniny a knihu o kultech. Schváleno. Subjekt se objevil uprostřed velkého lesa, který neobsahoval žádné známky života. Subjekt tvrdil, že se v lese cítil vyděšeně a paranoidně kvůli tichu a žádnému pohybu. Ačkoliv šel po dobu více jak 3 týdny, nebyl schopen nalézt cestu ven z lesa. Subjekt byl donucen pojídat objekty připomínající ovoce a oříšky, aby přežil. Když subjekt nebyl schopen nalézt další jídlo, rozhodl se pozřít vlastní kožený pásek. Když se subjekt přesunul zpět, tvrdil, že měl pocit, jako by byl sledován. Avšak věříme, že se jednalo pouze o paranoju způsobenou samotou a tichem. Požadavek: přidání trvanlivého jídla do jeho výbavy. Schváleno. Subjekt se objevil v zemi tvořené z různých sladkostí a popsal jej jako vonková továrna na steroidech. Po přesunu zpět bylo změřeno, že subjekt přibral 6,8 kg. Požadavek: další sladkosti. Zamítnuto. Subjekt byl nalezen v jídelně v bezvědomí a s pěněním v ústech. Prozkoumání jeho krve odhalilo velké množství tiopentalu sodného, pankuronium bromidu a chloridu draselného. Subjekt se objevil v cele s maximální ostrahou a po dotázání ostrahy, proč je držen, mu bylo oznámeno, že je odsouzen za vraždy, které spáchal. Subjekt nedostal možnost se zeptat na další otázky. Po setkání s jeho právníkem se subjekt dozvěděl, že mají velké množství důkazů odkazující na jeho osobu, včetně otisků prstů a záznamů z kamer, které seděly přesně na SCP-507. Naší teorií je, že dvojník SCP-507 spáchal tyto vraždy a jakýmsi způsobem byl schopen uniknout ze své cely. Zkoumání dané situace stále probíhá. Subjekt byl poté přemístěn do místnosti, kde měl být popraven injekcí. V momentu, kdy se subjekt přesunul, utrpěl srdeční zástavu, avšak nadace byla schopná ji zachránit. Požadavek: žádný. Subjekt byl nalezen za pomocí sledovacího zařízení, za nohy přivázaný ke kovadlině a držící dřevěnou palici. Subjekt popsal svět, ve kterém se objevil, jako kreslený animovaný film. Subjekt taktéž zjistil, že jeho vlastní osoba se přeměnila na kreslenou verzi. Obyvatelé dimenze byli kombinací vtipných zvířat a humanoidů. Zdálo se, že naše fyzikální zákony v tomto světě neplatily a všichni obyvatelé následovali pravidla animovaných seriálů. Například, když se subjekt podíval na slunce, řeklo mu, ať nezírá a nasadilo si sluneční brýle. Taktéž, když se subjekt lekl, vyskočil minimálně 30 metrů do vzduchu. Požadavek: skočit ze střechy, aby vyzkoušel, jestli to podle jeho slov stále funguje. Zamítnuto. Subjekt byl nalezen s těžkými poraněními na jeho levé části těla a ruce. Subjekt se objevil v naprosté temnotě se světly, které mu visely nad hlavou. Po bližším prozkoumání bylo zjištěno, že tato světla jsou neznámým typem ovoce, které viselo ze stromů pokrytých silně černou kůrou. Baterka se zdála slabá a ne tak účinná jako dříve. Vzdálená světla se začaly přibližovat a subjekt zjistil, že se jednalo o podivnou humanoidní entitu, která silně svítila. Entita nebyla agresivní a pouze subjekt následovala. Po 2 hodinách chození se entita vzdálila a opustila subjekt. Poté si ale všiml, že slyší blízko své osoby hlasité dýchání. Subjekt rozsvítil svoji baterku a před sebou uviděl entitu černou jako uhlí a byla téměř neviditelná v okolní temnotě. Subjekt se pokusil od entity utéct, což ji vyprovokovalo k útoku. Požadavek: silnější baterka. Schváleno. Subjekt byl nalezen v jeho pokoji a silně krvácel z jeho očí, uší, nosu a úst. Subjekt zůstal v komatu po dobu 42 dnů, poté co se vrátil. Po tuto dobu se subjekt nepřemístil.
Subjekt si zachoval pouze matné vzpomínky z místa, do kterého se přesunul, avšak pamatuje si, že se objevil ve městě, které vypadalo, jako by bylo vytvořeno z čistého světla a bylo vybudováno do nemožných tvarů a forem, které subjektu nedovolilo je popsat do detailů. Z tohoto města vyšly dvě obří entity, přibližující se k subjektu. Jenom pohled na tyto entity způsobil subjektu silnou bolest a téměř okamžitou slepotu. Bytosti se poté se subjektem pokusili komunikovat, avšak to způsobilo prasknutí bubínků subjektu. Poté omdlel. Subjekt bytosti popsal jako pohled na tvář boží. Ačkoliv zranění se zdály být vážná, po probuzení byl subjekt naprosto v pořádku. Jak je toto možné, zatím zkoumáme. Požadavek žádný. Subjekt byl pomocí sledovacího zařízení nalezen v Národním parku v jeskyni, oblečený do zvířecích kůží a držel ručně vyrobenou kuši. Subjekt byl přesunut do světa, kde lidé nebyli na vrcholu potravního řetězce a zemi vládl dominantní druh plazů, kteří se nejspíše vyvinuli z dinosaurů. Subjekt byl okamžitě po přesunu zajat a umístěn do rezervace pro lidi, které plazy využívaly k lovu. Subjekt dokázal přežít díky svým znalostem a schopnostem se schovávat. Poslední momenty před přesunem strávil schovaný v korunách stromů. Požadavek: náhradní vybavení. Schváleno. Subjekt byl nalezen nahý ve spodní části haly 4C, ačkoliv na sobě měl stále svoji baterku, nůž a pásek. Subjekt se dostal do dimenze kompletně tvořené z lidí. Planeta byla celá tvořená z žijících lidí a lidé si prohazovali různé práce, včetně potravy, kde lidé byli požíráni a dokonce i tunely byly z lidí. Ženy byly navíc schopné rodit bez potřeby mužů jednou za pár dní a nevyžadovaly žádnou potravu. Subjektu byly ostatními lidmi vzaty šaty, avšak subjekt nemusel vykonávat žádné práce a tak jednoduše přečkal přibližně 7 dní, než se dostal zpět. Požadavek: nevidět žádné lidi, které nemusí po dobu pár týdnů. Schváleno po dobu 3 týdnů. Subjekt byl nalezen pomocí sledovacího zařízení přibližně 120 km od nadace. Subjekt se objevil v dimenzi tvořené z různých druhů želatiny. Celé místo se zdálo téměř ploché s výjimkou malých kopců asi 20 km od sebe. Když subjekt po přibližně 1 dni vystoupil na kopec, spatřil v dálce velký kovový objekt. Subjekt pokračoval dále v chůzi několik dní a byl od ocelového objektu vzdálen přibližně 18 km, když se přesunul do naší dimenze. Požadavek: subjekt odmítl jíst jakékoliv měkké jídlo po dobu 1 měsíce. Subjekt se objevil zpět v nadaci asi metr nad podlahou jídelny. Subjekt se přesunul do basketbalového hřiště, kde 6 bytostí hrálo basketbal. Tato skupinka se skládala ze 2 lidí, 3 humanoidních brouků a 1 bytosti podobné sépii s ostře vypadající hnědou kůží a 1 kulatou 8rukou bytost. Subjekt se zeptal, kde je, a zjistil, že se nachází ve sportovním centru pro všechny druhy živočichů. Subjekt poté prohledal několik místností, kde se hrály různé hry. Většina z nich neznámých a některé dokonce nehratelné lidmi. Poté byl ale odveden bytostmi oblečenými v oranžovo-růžových kostýmech, které jej zamkly v místnosti. Když se zeptal, proč ho zamykají, bylo mu oznámeno, že zde musí zůstat až do zavíračky, protože se proplížil dovnitř bez placení. Požadavek: žádný. Subjekt se objevil v dimenzi, kde čas byl kompletně zastaven a datum bylo prosinec 2012. Subjekt dokázal bez problémů najít jídlo a pití, ale všiml si, že nebe bylo rudé a zobrazovalo zprávu. Chyba 14528. Načítám čas. Očekávaná doba 228 až 342 let. Subjekt poté strávil v tomto místě přibližně 2 měsíce, než se vrátil zpět. Požadavek: trávit více času se zaměstnanci, jelikož se cítil osamělé. Schváleno. Subjektu je nyní dovoleno občas sledovat práci doktora Garsna.
Subjekt se objevil znovu v lese, ve kterém při předchozím přesunu bylo naprosté ticho, avšak tentokrát nebyl sám. Když se subjekt rozhlédl, spatřil obří stvoření nejméně třikrát tak velké jako subjekt. Tělo bylo pokryto velkým množstvím očí, mělo bodliny a dlouhý ohebný ocas. Stvoření taktéž mělo po těle otvory vyplněné ostrými zuby. Zatímco subjekt byl zmrazen strachem, všiml si, že do lesa přiběhla srna o výšce přibližně 3 metry, která měla poté být chycena a zaživa pozřena stvořením. Subjekt zaznamenal, že stvoření může otvory protáhnout jako chapadla, aby pozřelo kořist. Podle subjektu se tento proces dal popsat, jako by někdo jedl krávu skrz brčko, které je také mixér. Subjekt se pokusil utéct, avšak stvoření jej spatřilo a běželo za ním. Jeho velikost mu nijak neubírala na rychlosti a dokázalo subjekt téměř dohnat. Ten se pokusil vyšplhat na strom, aby stvoření utekl, avšak zjistil, že stvoření dokázalo taktéž šplhat. Subjekt se přesunul zpět, když se krčil na vrcholu stromu. Požadavek žádný. Následuje rozhovor 507G. Při rutinní kontrole SCP-507 byly nalezeny dvě samostatné verze subjektu. Obě verze SCP-507 se do svého pokoje dostaly samostatně a mluvily spolu minimálně půl hodiny předtím, než byly zaměstnancem objeveni. Nazdar, doktore. Vítejte do klubu. Obávám se, že tohle mi budete muset vysvětlit. Zase, že tu je více než jedna moje verze, která má tenhle problém. Popravdě, dalo se to čekat. Je tolik různých verzí alternativních vesmírů, ve kterých se můj život moc neliší. Takže, kdo z vás je návštěvník? Děje se něco? No, nějakou chvíli jsme o tomhle problému mluvili. No, byli jste na nás dost hodní. Více, než bychom si zasloužili. Ale... taktéž víme, že tohle je pro vás nejspíš lákavá možnost, jak nás zkoumat. A nejspíše by bylo nejlepší, kdybyste nevěděli, který z nás je ten... dočasný? Postradatelný. Nevím, jaké historky jste si tu říkali, ale naší prací je zabezpečit a chránit lidi, jako jste vy. Možná jenom vaše druhá realita nemá tak dobré chování k subjektům. A já možná můžu plivat ohnivý koule. Nechceme být neslušní, ale tohle místo není zrovna nejlepší ukázkou lidské empatie. Jsem si jistý, že v téhle nadaci je minimálně jeden zaměstnanec, který by mě nejradši rozřezal a zjistil, jak tohle všechno funguje, jenom kdyby nebyl můj život potřebný pro budoucí zkoumání. Musíš to říkat takhle? Už tak mám dost věcí, které mi nedají spát. Máš pravdu, jednou jsem potkal takovýho chlápka s obřím úsměvem. Ty jsi ho potkal taky? Málem jsem se podělal. Jo, kéž by jenom málem. Víte, tohle by se dalo považovat za porušení bezpečnosti. A komu to můj dvojník nahlásí? Dalšímu SCP? Jsem si vcelku jistý, že je větší šance, že nás sejme meteorit, než že by došlo k úspěšné multidimenzionální sabotáži. Popravdě jsem viděl hodně realit, kde něco spadlo z... Fakt nepomáháš. Jo, to já málo kdy. Nicméně, kde jsme to... Tak, teď když náš návštěvník zmizel, mám otázku. Dobře. Zjistili jste alespoň, jaký je mezi vašimi světy rozdíl? Popravdě, myslím, že ano. V našem světě byl Abraham Lincoln zabit ve spánku viceprezidentem a ne generálem Lee. V naší realitě zavraždil Lincolna Booth. Sakra. Konec záznamu.